Ona to natáčí. Potom to dopredu, jo. Teď ten poťák tam přiletí do natáče. Už je ten poťák, že to bylo hodně. Ale lidi nemluví, jak se natáčí. No? A to mám kvůli. Mám to domů. Jo. Nám to nebude těsný. Ještě to jen přesně. Ještě. Koledy. Lily, koledy. DJ. Není. Na posteli. DJ je z postele. Krása. Počkej, než to vyjde. Ne, tam ještě ne. Strašně dobrý zvuk. Já to můžeme na vyspět. Naší trochu. Pojď. Já jsem to tak špatný. Je, či je to pokoj?